Promiň, ale už to není jako dřív. Rozcházím se s tebou, ale budeme nejlepší kamarádi. Jsme už jen jako bratr a sestra. No prostě se objevil někdo lepší než ty. Nebreč, já to tak nemyslel. Jestli jsme si souzeni, naše cesty se opět střetnou. Víš, měli bychom si dát pauzu. Už nevypadáš jako dřív. Někdo jiný ti určitě dá lásku, kterou si zasloužíš. Každý jsme jiný. Je to ode mě asi sobecký, ale chci, abys byla šťastná. Moc pro mě znamenáš. Určitě mě chápeš. Pro mě to také není snadné rozhodnutí. Vidím v tobě už jen matku svých dětí. Jak jsi si jistě všimla, že jsem velký nepřítel. Ježiši, není nikdo třetí. Je to jen pro tvoje dobro. Mám tě moc rád, ale musíš na mě zapomenout. Bojím se, že bys našeho vztahu jednou letovala. Potkali jsme se bohužel ve správnou dobu. Seš jiná, než jsem si představoval. Uvědomil jsem si, že jsem tě nikdy opravdu nemiloval. Nechci, aby se strápila. Nesmí se na mě zlobit, kvůli tomu, co ti teď řeknu. Je to jinak, až to vypadá. Cítím, že už to není vzájemné. Rád bych byl tvůj kamarád, jako doteď. Už nikdy nedokážu nikoho tak milovat. Jsi pro mě jako koule na noze.